Poslyšte příběh o Eldorádu, tajemné zahradě a o tom, jak to tenkrát bylo a co všechno se tam stalo. Ještě když po cestách nejezdilo moc aut, neexistoval internet, ba ani počítače, hory byly tajemnější, ale si bohaté na všelijaká stvoření, vznikla jedna tajemná zahrada na úpatí Jesenických hor. Zprvu to byla obyčejná zahrádka s chalupou v obyčejné podhorské vesničce zvané Hinčice. Od jisté doby se však v této zahradě začaly dít divné věci. Z ničeho nic se tam objevili obří tvorové, kteří obývali naši planetu Zemi před desítky miliony let. Lidé z vesnice netušili, kde a jak se tam obři vzali, odkud přišli nebo spadli a už vůbec nevěděli, jestli se jich mají obávat. Ale pan František, který se přistěhoval se svou rodinou do domku na zahradě, moc dobře věděl, odkud zvířata přicházejí, ale bylo to tajemství. Kdo to kdy viděl, aby takové nebezpečné monstrum strašilo na vesnici slušné lidi? Podívejte se na ty pařáty a obří tlamu. Kůži má jako krokodýl a veliký je jako drak. Vždyť je větší než chalupa. A kdo ví, co to žere? Pomlouvali prvního neznámého tvora lidé z Hinčic. Děcka, neže zase poběžíte na konec vesnice okukovat tu příšeru. Těma obříma pazourama by vás zašlápla jako chrobáky. Odrazovali rodičové svoje děti, které nikdy v životě takové zvíře neviděli a byli zvědavé. Ale já přece nejsem žádná krvelačná příšera. Jsem iguanodon, mám sice velké drápy, ale jsem mírumilovný bíložravec. Co pak nikdo nevidí, že se tady pořád natahuju po něčem zeleném? Kdyby mi tak ti upištění mrňousové rozuměli, hned by jsem jim to řekl. Povzdechl si zelený dinosaurus. Najednou se vynořil z houští obří zubatý dravec. Hledal mě tady někdo? No, tebe určitě ne, Rexy. Leda by se ten někdo chtěl nechat sežrat. Poznamenal trochu ustrašeně iguanodon, ale moc dobře věděl, že on se Tyrannosaura Rexe bát nemusí, protože je rovněž dost velký a silný a umí chodit po dvou stejně jako on. Jen ať si zkusí nějaký cizinec vstoupit na moji zahradu a rázem pozná ostří mých zubů, vyhrožoval hlasitě Rex. Ho, to by ale ten cizinec musel být pomalý asi jako želva, aby ho stačil chytit. Posmíval se slizký velemlok, plazíce se těsně při zemi tak, že na něj Rex jen stěžka ostřil svůj vysoký zrak. Jak jsi velký, tak jsi těžký a stejně tak i pomalý a tvůj mozeček má rozměr vlašského ořechu, poškleboval se slizký mlok. Nestačil Rex ve svém údivu něco odpovědět, zmizel placatý mlok někde mezi kameny. Nikdo přeci neví, jak mám velký mozek. Ani já to nevím, zamyslel se Rex. To přece není vůbec důležité. Jsem tady největší dravec s největšími zuby a nejmocnějším hlasem, takže se mě tak jako tak musí všichni obávat. Je mi líto, strašný Rexy, ale s mým strachem rozhodně nepočítej, vykoukla za svého tvrdého krunýře stará moudrá želva. Ačkoliv jsem zrovna tak pomalá, jak to před chvílí říkal kolega Velemlok, tvého řevu se ani trochu nebojím. Předem bych tě chtěla upozornit, že jakmile zalezu do svého krunýře, žádné ostré zuby, ani slova mě nedonutí vylézt. A znovu zastrčila hlavu. Rexovi chvilku trvalo, než všechna její slova pochopil, ale nikterak si z toho nedělala hlavu, neboť ho tuhé želví maso ani trochu nelákalo. Z rohu zahrady nenápadně vykoukla malá hlava na dlouhém krku. Tu se objevila v jiném místě a znovu zalézala a vykukovala. Co je to za divného špiona? Všiml si všetečné hlavy iguanodon. Cože? Špion? Vetřelec? Kde? Já s ním zatočím! Rozohnil se Rex. Tímhle řvaním jej akurát vyplašíš, poučoval iguanodon. Necháme ho, ať přijde blíž. Jo, a pak ho sežerem, zaradoval se Rex. Ne, pak se ho zeptáme, co je zač, obrátil oči v sloup iguanodon. Jo, chápu. On se nám představí a stane se naším kamarádem a kamarádi se nežerou, dočeně poznamenal Rex.
Mezitím se neznámá hlava opovážila ještě několikrát vykouknout z různých úkrytů a potom, co zaslechla, že jí nehrozí sežrání, objevil se i dlouhý krk a směšné zavalité tělo s krátkýma nožkama. Tebe ani nic podobného jsem ještě nikdy neviděl, podivil se Iguanodon. Co jsi zač? Krátkonohý dinosaurus se jen zmateně koukal a kroutil hlavu chvilku napravo, chvilku nalevo, jak to dělají psi, když je něco udiví, ale nevydal ani hlásku. Ona si neslyší, poznamenal Rex. A nebo má ještě menší mozeček než ty a zapomněl svoje jméno, pošklíbal se velemlok, kterého zvědavost vyhnala z úkrytu. Legrační dinosaurus pořád zmateně koukal a nic neodpovídal, jen vypláznul jazyk a hlasitě oddechoval. To je zvláštní, chová se skoro jako pes od sousedů, zamyslel se Iguanodon. Fuj, psa bych nesežral, zašklebil se Rex. Zamlaskal na malého dinosaura a ten radostně přicupital blíž a začal očichávat nohy a všechno, co mu přišlo do cesty. I když netušíme, co jsi za druh, myslím, že tě určitě neurazí jméno Pajda, sklonil se Iguanodon nad nově příchozím. Všichni souhlasili a z psího dinosaura se stal další obyvatel kouzelné zahrady. Jak plynuly dny, dinosauří zahrada na sebe více a více upozorňovala. Tu hlasitým hřevem, tu dunivými kroky, sem tam vykoukla nějaká obrovská hlava mezi korunami stromů a lidé z vesnice se jich přestali tolik obávat, zvykli si na ně a chodili je pozorovat. Pořád se nevědělo, odkud přicházejí a do jaké říše zvířat patří a proč jsou tak velcí a zdržují se na zahradě pana Františka. Myslíte, že je něčím krmí? Ptali se lidé sebe navzájem. Nebo se ty potvory vydávají na lov v noci, někam do lesů, aby je nikdo neviděl? Spekulovali. A nebo jsou to jenom nějaké obří přízraky, co nepotřebujou žrát, třeba jako jednorožci nebo víly? Domnívali se jiní kolem jdoucí. Vypadám snad jako víla, zašklebil se Rex. Ne, to rozhodně nevypadáš, rozesmál se velemlok. Ale koukejte tamhle, na ty zvláštní lidi u jeskyně, hodil hlavou směrem k nim. Mají dlouhé vlasy a zvláštní šaty, to by možná mohlo být něco jako lesní víly, zamyslel se. Nebyli to víly, ale pravicí lidé, přesněji opolidé čínští, kteří se právě nastěhovali do jeskyně na zahradě a hlasitě pobíhali po lesíku a sbírali všelijaké houby, kamínky a klacky a nosili si je před vchod a všelijak je ořezávali, otesávali, strouhali a štípali a vytvořili si nejrůznější nástroje. No teda, ti jsou ale pracovití, pomyslela si želva, když zase po dlouhé době vystrčila hlavu z krunýře. A ukecaní, dodal Rex. Za chvíli mě z nich začne bolet hlava. Tu se jeden všetečný opočlovíček začal zajímat o Pajdu. Přišel blíž a natahoval na něj ruku. Pajda jej očuchal a olíznul mu dlaň. Človíček se zaradoval a pohladil ho po hlavě. V ruce držel malý klacík, kterým sem tam máchnul do vzduchu a Pajda na něm mohl oči nechat, až mu nakonec klacík z ruky ukradnul a utíkal s ním pryč. Človíček se rozběhl za ním a rozpustile u toho vřískal. Tak se naháněli po zahradě několik minut, až zamířili zpět ke jeskyni, kde velcí opolidé Pajdu nedůvěřivě odháněli, ale ti malí za ním pobíhali s obrovskou radostí. No, snad jsme se toho otravy na chvíli zbavili, oddychl si Rex. K jídlu to není, pořád jen poskakuje nebo smutně kouká. Buďme rádi, že si konečně našel pořádné kamarády, řekl Iguanodon. Jo, a možná dostane i lepší jméno, zachechtal se Mlok. Jednoho dne se Mlok probudil na svém oblíbeném místečku na kameni a podivil se, že je mu takové chladno. Jak to, že na mě nesvítí slunce jako každé ráno? Proč jsem ve stínu? To se slunce rozhodlo dneska vyjít někde jinde, nebo co? Rozčileně kroutil hlavou. A jak se tak kroutil, najednou mu padnul zrak na něco obrovského, co nemělo ani konce, ani začátku a zastěňovalo to půlku zahrady. Když znovu zamžoural, aby se ujistil, že vidí dobře, nevěřil svým očím.
Konec i začátek to mělo, ale bylo to tak obrovské, že kdyby to neviděl na vlastní oči, určitě by tomu nevěřil. Honem, rychle, vstávejte všichni, potichu volal na ostatní dinosaury. Co je? Proč blázníš takhle po ránu? Kňourali rozespale ostatní. Rychle, podívejte se, vidíte to taky? Řekněte, že to vidíte, že jsem se nezbláznil. Ostatní líně zvedli hlavy a otočili rozespalý zrak tím směrem. Ale když uzřeli to obrovské těleso, rázem byli na všech 4 nebo 2 a s překvapením ve tváři pomalu couvali. Já se asi bojím, drkotal zubama Rex. Je to poprvé v životě, co mám strach, takže si nejsem jistý, ale nejspíš to tak bude. Celé obyvatelstvo se úctyhodně a z dálky koukalo na obří stvoření, které si bezelstně pochutnávalo na listech stromů a líně odfrkovalo. Není to mamut? Zeptal se Velemlok. To v žádném případě. Mamuti jsou chlupatí, mají chobot a zahnuté kly, poučoval Iguanodon. Tak pardon, já to jenom zkoušel, nikdy jsem žádného neviděl, omlouval se Mlok. Tohle bude jiný, ještě větší případ, zamyslel se Iguanodon. Mohutné nohy a dlouhý krk a ty podivné uši, jde z toho hrůza. Jen želva samozřejmě neměla s ničím problém. Jako obvykle a zcela bez obav se vydala na pospas neznámému obrovi. Zvíře si ji však nevšímalo. Potom, co si želva povídala několik minut sama se sebou v domnění, že jí zvířecí velké uši tam nahoře uslyší, zvedla se jeho obří hlava ještě výš a kýchla tak silně, že to pohlo korunami stromů. Poté udělal pár velikánských kroků směrem k želvě. Ta rychle zalezla do krunýře doufaje, že jí obří nohy nerozmačkají. Když kroky utichly, vystrčila hlavu na průzkum okolí, ale ocitla se tváří v tvář obrovi. Ten sklonil hlavu, aby zjistil, co se mu to kutálí v cestě pod nohama. Želva nebojácně upřela svoje oči do jeho obrovského oka a slušně se optala, zdali mu dnes dobře chutná. Ale samozřejmě, ovocné stromy jsou mé oblíbené, usmál se obr. Želva si v duchu oddychla a nadále se vyptávala. Když ostatní viděli, že se obr tváří mírumilovně, rozestoupili se a pozorně poslouchali. Jsem Dinopterium z 3 hor, oznámilo želvě zvíře. Miluji vše šťavnaté a zelené a nerad si lehám, protože se mi pak těžko vstává. Mám rád všechny tvory na světě, protože jsou všichni menší než já, tudíž nemusím mít z nikoho strach a rovněž nikdo nemusí mít strach ze mě. Tak tomu závidím, pověděl Tyrannosaurus se slzami v očích. Ale no tak, nebůl, utěšoval ho Iguanodon. Pořád máš největší zuby ze všech, a to je fakt. Rex přestal ronit slzy a otevřením tlamy se ujistil o velikosti svých zubů. I když si do ní stejně neviděl, nadále ho to uklidnilo. O obřím Dinopteriu si za chvíli štěbetali i vrabci na střeše, takže nebylo divu, že se na něj jezdili dívat lidé ze všech možných koutů světa, protože nikde jinde neměli možnost spatřit něco tak obřího. Mírumilovnému býložravci to nikterak nevadilo. Kolikrát si ani nevšimnul, že se mu pod nohama motají lidičkové, kteří se s ním chtějí vyfotit a sáhnout si na něj. A nejen lidé byli zvědaví, ale i nejrůznější zvířata z lesa a z hor, dokonce i lev, král zvířat, se přišel na vlastní oči a uši přesvědčit, zda je to všechno pravda a zda by se neměl začít obávat o svůj královský trůn. Záhy však přišel na to, že v kouzelné zahradě v Hinčicích není třeba žádného vladaře a že by se svou velikostí, ba ani řevem mezi dinosaury stejně nic nezmohl. Navíc už se zde usídlil i jeho vzdálený příbuzný, šavlozubý tygr, jehož dlouhé zuby opravdu připomínaly ostré, zahnuté šavle. Jednoho dne vyrušila z poledního lenošení obyvatele zahrady podivná událost. Hlasitý rozhovor pana Františka a jeho syna s podivnými pány v uniformách naháněl všem zvířatům husí kůži. Bílý čáp, který se denně procházel kolem jezírka a záhonků, vždycky věděl, co se kde šustne. Pověděl zvířatům, že pan František s Bedřichem dostali přikázáno od těch mužů v uniformách popravit Dianu. Diana, bohyně lovu, se už několik dní opalovala v kouzelné zahradě před domem.
a protože na sobě neměla žádné šaty ani plavky, chodili jí lidé napomínat, že dělá ostudu, ať toho nechá. Ale Diana, protože byla pyšná a marnivá díky svému božskému původu, si z toho nic nedělala a neposlouchala je. Tak, a teď to má, povzdechl si Mlok. Myslela si, že si může dělat z lidí legraci, ale teď je konec. A co jí provedou? Seběhla se všechna zvířata kolem Čápa. Nejspíš jí useknou hlavu, řekl chladně Čáp. To jako bude o hlavu kratší? Zeptal se Rex. Ano, Rexy, pochopil si to správně, ujistil ho Mlok. Atmosféra v zahradě houstla. Pan František se synem se snažili Dianu zachránit, bránili ji, jak jen mohli, ale zákon je zákon a na to oni byli malí páni. Nikdo nesměl dělat takovou ostudu, ani v kouzelné zahradě. Nezbylo jim, než vzít sekyrku a krásnou hlavu milé Diany položit na špalek. Všechna zvířátka se rozechvěla hrůzou a už zavírala oči, aby se na to nemusela dívat, když v tom zase vystrčila hlavu želva a klidně poznamenala. Nedělejte z toho takové drama. Diana je přece bohyně a bohové jsou nesmrtelní. Opravdu? A odkud to všechno víš, želvo? Zeptala se zvířata jednohlasně. Jsem přece stará, moudrá želva a už jsem lecos zažila a lecos slyšela. Odpověděla skromně želva a zase zalezla do krunýře. A měla pravdu. Diana se totiž nikterak nebránila svému osudu, ba naopak, jako by se s hlavou položenou na špalku ještě potutelně usmívala. Napřažená ruka se sekerou padala nemilosrdně k jejímu krku. Když se její ostří dotkl kůže, celé Dianino tělo se v tu ránu proměnilo v kámen a rozpadlo se na kusy. Její hlava padla na zem jako kus drahokamu, div to nezazvonilo. Zvířata stála jako opařená a čekala, co přijde dál. Pan František s Bedřichem se slzami v očích sbírali kusy skamenělého těla mezi tím, co pánové v uniformách spokojeně odkráčeli pryč. Když tu najednou zaspíval Dianin tenký hlásek zpoza lesíku. Slyšeli jste to? Zeptal se Iguanodon. To je Dianin hlas, zašeptal Rex. Diana vyšla z lesa spolu se svým loveckým psem ještě krásnější než dříve. To je neuvěřitelné, zvolali všichni najednou. Tak želva měla přece jen pravdu. Krásná Diana se poučila a i když to byla nesmrtelná bohyně, nechtěla už nadále působit trable sobě ani jiným obyvatelům vesnice a chodila se opalovat do zadní části zahrady tak, aby ji tam nikdo neviděl a nedělala ostudu. Její bývalé opalovací místo před domem teď zůstalo prázdné, ale ne na dlouho. Zalíbilo se staré ježibabě. Když se tady mohla vystavovat ta krasavice, co bych nemohla i já? Pomyslela si a důležitě obsadila její místo s výhledem na silnici. Lidé, co chodili kolem, se na ní ušklíbali a dělali si z ní legraci, že je škaredá, nosí bradavici na nose a nemá žádné zuby nebo jenom jeden. To babice rozčílilo a přikouzlila si svoji perníkovou chalupu, aby nalákala nějaké ty děti na svůj lahodní perníček a trochu se pomstila. Jediný, koho ale nalákala, byl hloupý Rex anebo Pajda, který chodil olizovat cukrovou polevu, protože všechny děti z okolí pohádku o perníkové chalupce moc dobře znali a pokud se našlo nějaké troufalé dítko, upozornil je některý z obyvatelů zahrady, ať si dá pozor. Takže bábě nezbylo, než mít chalupu jenom na parádu a perníkem mohla krmit leda tak kachny nebo vodníka ze sousedního jezírka. Na světě se čas od času dějí věci, které neminou nic živé bez ohledu na původ, velikost, chytrost, krásu, kouzla nebo dobré srdce. Jednoho léta ne a ne přestat pršet. Slunce bylo schované za mraky několik dní, možná i týdnů. Když naprší, tak většinou uschne. Když ale prší více, než stačí usychat, přebytečná voda stéká do řek a přeplní jejich koryta. Jednoho upršeného dne v zahradě zavládl nepokoj. Všude už bylo hrozně moc mokro, chladno, všichni byli někde zalezlí a jediný, komu takové počasí vyhovovalo, byla asi jen žába. Vodníkovi se kalilo jezírko, ježibabě se rozmočil perník na střeše a teklo jí do chalupy.
Dinosauři už si ani nepamatovali den, kdy byli naposledy suší, neboť se pro svou velikost neměli kam schovat. Jediné želvě to bylo asi tak šum a fuk, protože si zalezla do svého krunýře kdekoliv a kdykoliv a měla tam sucho. Obrovský Dinopteria začal neklidně přešlapovat. A když tenhle tvor začne přešlapovat, je to takové malé zemětřesení. Neší sebou tak, napomínal Homlock. Už tak mi pořád něco kape na hlavu a těmi otřesy padá voda z listů ještě víc. Omlouvám se, odvětil Dinopteria. Ale kdybys viděl, co vidím já, taky bys byl nervózní. A co vidíš? Ptali se ostatní. Vidím řeku, jak se pořád zvětšuje a vylívá se z koryta na silnici a přibližuje se k naší zahradě, odpověděl Obr. Ale neblázní, řeka přece nemůže utíkat ze svého koryta, vždyť je tak hluboké, uklidňoval ho Velemlok. Vím, co vidím, ustrašeně odsekl Obr a upřeně hleděl přes plot zahrady. A i kdyby to byla pravda, ty jsi ten poslední, co by se měl bát, zaútočil na něj Mlok. Jsi tak vysoký, že by ti ta voda bez tak nesahala ani po kotníky. To je docela možné, ale co vy? Všichni jste tak malí, řekl ustaraně Dinopteria. Já nejsem až tak malinký, naparoval se Rex. A tady Iguanodon přece taky ne, hodil po něm okem. Myslím, že jsem na to přišel, zvolal Iguanodon. Kdyby se řeka opravdu dostala až k nám, já, Rex a Obr vezmeme ta malá zvířátka a všechny ostatní na své hřbety, aby je voda nesmetla. To je výborný nápad, zaradovali se všichni. To je zvláštní. Proč mě to nenapadlo, pomyslel si Rex. A tak obyvatelé zahrady vymýšleli plán, jak přelstít stoupající řeku a trénovali rychlé lezení na hřbety těm velkým. Když se sešeřilo, nálada byla ještě pochmurnější. Nikomu se nechtělo věřit, že by kouzelná zahrada zmizela pod vlnami řeky. Vždyť je to přece kouzelná zahrada, opakovali si neustále. Ale opak byl pravdou. Voda do večera stoupla natolik, že se mohutné vlny valily i přes plot zahrady a ničily a unášely všechno živé. A to, co zůstalo stát, oblepila voda nánosy bahna, větvemi a vším možným, co po cestě nabrala. A co dinosauři? A další neuvěřitelná stvoření z tajemné zahrady? Je možné, že opravdu vyzráli nad rozbouřenými vlnami povodně? Kdo se nepůjde přesvědčit do Hynčic na vlastní oči, ten nejspíš neuvěří, ale dnes už je dlouhé roky zase vše, jak má být. Řeka je ve svém korytu, vodník má průzračné jezírko a všechna zvířata i dinosauři chodí po suché zemi. Na počest všemu neuvěřitelnému, co se v zahradě událo, začalo se jí říkat Eldorado. A kdo se vydá tenhle zvířecí ráj hledat, určitě jej najde.